Kolik peněz jste ochotní dát za telefon? Pokud 20 tisíc, tak jsme pro vás připravili výběr těch nejlepších, které za tuhle cenu můžete pořídit. S těmhle kousky neuděláte chybu. Stále to nejsou ty úplně nejdražší telefony, ale stejně můžete očekávat vlajkovou výbavu. Tak se na ně pojďme podívat. Náš výběr odstartujeme favoritem příznivců kompaktních smartphonů. Samsung Galaxy S23 přitom nabídne v mnoha ohledech identickou výbavu se většími sourozenci. Jedná se například o výkon, kde stojí za vyzdvihnutí Snapdragon 8 druhé generace for Galaxy, i když zamrzí, že má novinka v základu stále jen 128 GB úložiště. Po stránce zpracování se lze těšit na odolné sklo Corning, hliníkové rámečky, kompaktní rozměry s nízkou hmotností, ale taky odolnost proti vodě IP68. Telefon krásně padne i do menší dlaně a uživatele jistě nadchne i kvalitní haptická odezva. Samsung má v nabídce rovněž několik barevných provedení, tudíž by si mohl vybrat opravdu každý. Na rozdíl od mnoha ostatních kompaktů se může Galaxy S23 pochlubit trojnásobným teleobjektivem a ani zbytek fotovýbavy nesklame. Stejně tak se lze spolehnout na kvalitní 120 Hz AMOLED panel s osvědčenou ultrazvukovou čtečkou otisků prstů a díky povedenému procesoru a mezigeneračně větší baterii i velmi solidní výdrž na nabití. Partnerem videa je Mobil Pohotovost, kde si můžete nový smartphone pořídit už za 100 korun měsíčně. A to v rámci speciální služby Koupíš, prodáš, splácíš. Více se dozvíte na mp.cz/koupíš-prodáš. Odkaz najdete i v popisku pod videem. Do našeho výběru se díky nedávné slevě dostala i regulérní vlajková loď výrobce Honor. Magic 5 Pro je poháněn Snapdragonem 8 generace 2 a konkurenci dělá vrásky na čele také díky nadprůměrně velkému a rychlému 0,5 TB úložišti UFS 4.0. To vše přispívá k vysokému uživatelskému komfortu z hlediska každodenního používání, ale taky během hraní her či záznamu videa ve 4K rozlišení. Honor Magic 5 Pro se povedl rovněž designově, kdy zaujme zaoblenými okraji obrazovky a stylovým fotomodulem. Samozřejmě neschází ani povedená haptická odezva, odolnost IP68 či hliníkové rámečky. Pod zády se pak ukrývá velká 5100 mAh baterie s podporou rychlého 66W drátového nabíjení a dokonce 50W bezdrátového. Z další výbavy rozhodně stojí za zmínku trojice vysoce kvalitních 50-megapixelových snímačů na zadní straně či 12-megapixelová ultraširokouhlá selfie kamera. Ta navíc ve spojení s Time of Flight senzorem umožňuje rovněž pokročilé 3D rozpoznávání obličeje, které je alternativou pro integrovanou čtečku otisků prstů. 6,81 palcový zobrazovací panel nabídne velmi vysoký jas, jemné rozlišení a až 120 Hz obnovovací frekvenci. Spíše cenově dostupnější alternativou je Nothing Phone 2, který představuje to nejlepší od značky Nothing. Novinka sází například na velký LTPO OLED display se schopností vykreslit přes miliardu barevných odstínů, kvalitní optickou čtečkou tisku prstů či originální design. Právě design je v případě Nothing Phone 2 skutečným lákadlem. Ostatně LED při svícení na zádech, takzvaný glyph, lze využívat jako indikátor nabíjení, ale taky jako doprovod vyzvánění a pochopitelně toho zvládne mnohem víc, třeba při svícení během focení. Prémiová kombinace hliníků a ochranného skla společnosti Corning rovněž potěší, avšak odolnost pouze IP54 už tak zářná není. Nothing Phone 2 se může pochlubit rovněž solidní fotovýbavou, čítající například 50-megapixelový ultraširokouhlý objektiv s automatickým ostřením či 50-megapixelový primární senzor s optickou stabilizací. Za zmínku stojí taky jednoduchá, za to však stylová nadstavba Androidu, který má garantovanou dlouhou podporu ze strany výrobce. Zákazníky, kteří stále ocení 3,5 mm jack či třeba slot pro paměťové karty, by mohla zaujmout stylová Xperia 5 Mark 5. Novince sice chybí klasický teleobjektiv, sází však na schopnost pokročilého výřezu snímků z velkého primárního snímače, čímž spolehlivě nahradí dvojnásobný zoom. Samozřejmostí jsou pak i pokročilé foto a video aplikace či třeba filmová galerie BraviaCore.
Předností Xperia 5 je rovněž dvojice certifikací zvýšené odolnosti IP65 a IP68. Novinka se tak nezalechne prachu ani vody. Rovněž pro Xperia typicky štíhlá konstrukce se značným designovým lákadlem, navíc se pohodlně drží a má příjemné kompaktní rozměry. No a oblast, kde Xperia 5 exceluje, je výdrž. Díky 5000 mAh baterii není problém zvládnout na jedno nabití až 2 dny používání. Neschází přitom ani bezdrátové nabíjení. Mnohým udělá radost rovněž stará dobrá kapacitní čtečka otisků prstů na pravém boku či výkonný Snapdragon 8 generace 2. Další smartphone Samsung v tomto výběru je zajímavý především svou konstrukcí. Cenově přitom spadá pod hladinu 20 000 korun, což je za kousek technologie, která byla ještě donedávna tak trochu z sci-fi velmi zajímavá nabídka. Samsung Galaxy Z Flip 4 je jedním z nejstylovějších ohebných telefonů na trhu. Včková skládačka od Samsungu může být navíc zajímavá taky pro příznivce kompaktních zařízení, neboť je v zavřeném stavu skutečně miniaturní a díky vnějšímu displeji telefon není potřeba v některých případech ani rozevírat, neboť se zde zobrazí notifikace a další důležité údaje. Hlavní, tedy ohebný panel, pak láká na 6,7 palců s vysokou jemností i 120 Hz obnovovací frekvencí. Překvapivě kvalitně hrají i stereo repráky. Kromě režimu DeX Galaxy Z Flip 4 v podstatě neschází nic z vlajkové výbavy. Podporuje totiž i bezdrátové nabíjení a tak jej pohání výkonný Snapdragon 8 Plus generace 1. Velkou předností mezi ohebnými zařízeními je rovněž odolnost IPX8. Příznivci ohebných smartphonů mohou kromě Samsungu sáhnout rovněž po Motorola Razr 40, která je paradoxně v některých ohledech dokonce lepší než dražší sourozenec Razr 40 Ultra. Jedním z lákadel je stylové parfémové balení s bohatým obsahem, ale taky samotný design, který je zejména ve fialovém barevném provedení Summer Lilac se veganskou kůží skutečně stylový. Pokud se spokojíte s odolností IP52, odmění vás konstrukce kvalitním zpracováním s kovovými rámečky. Přívětivou hmotností a povedenou haptickou odezvou. Menší 1,5 palcový OLED panel přitom zobrazí vše potřebné a poslouží rovněž jako hledáček při pořizování snímků. Vnitřní 6,9 palcový ohebný panel je pak typu LTPO a nabídne maximální obnovovací frekvenci až 144 Hz. Maximální jas je přitom stejně jako rozlišení více než dostačující. Motorola Razr 40 využívá rovněž povedený Snapdragon 7 generace 1. Vzhledem k tomu, že se jedná o 4-nanometrový chipset, je energeticky účinný a díky 8GB ramce a 256GB úložišti má dostatek výkonu pro běžné používání či hraní her. Také baterie o kapacitě 4200 mAh nesklame, neboť umí na jedno nabití zvládnout i 1,5 dne používání. K dispozici je kromě 30W drátového nabíjení taky 5 bezdrátové. A to byly všechny telefony z dnešního výběru. Co na ně říkáte? A napadají vás nějaké další kousky, na které jsme zapomněli? Určitě nám dejte vědět do komentářů. A pro více informací najdete odkaz v popisu tohoto videa. Tak díky a zase příště u dalšího videa.